Kroměžáby, to jsem nehodovala. Krásnej, milej, chytrej, prostě borec. Prostě borec. Žena má stát, to by řekla, jako, že chlap, pochopitelně my ženy s tím souhlasit nebudeme.
poslouchejte, žena prý podle chlapa má stát na té straně, co je nejdál od obchodní výlohy. Tak toto je reakce chlapa, my si samozřejmě nesouhlasíme. No, tak přátelé, František mi připravil teď právě trojitou premiéru. Poprvé jsme spolu stáli na pódiu, jakože jsme spolu zpívali. Poprvé v životě jsem hrála harmonika s trombónem. No já si myslím, že to je taková rarita, já osobně jsem ještě neslyšela trombón s harmonikou, ale výsledný byl nádherný. No a další premiéra je, že já tuhle písničku miluju od dětska. Opravdu, až kam moje paměť sahá, nikdy se mi nespívala. Teď poprvé. Děkuji, Františku. My taky děkujeme.